<laughs> Ale upřímně, já kdybych neměl přítelkyni, a kdybych neměl barču, tak se taky nestarám o své obočí. Doslova, já, mě už taky, já už jsem měl obočí skoro v očích a barča mi to vytrhala. Jako nevít přítel. Takhle podle obočí poznáš, jestli máš upřímně přítelkyni nebo ne. Jo. I am alone.